Já doufám, že jste doběhli všichni, co jste chtěli. Jsem dostatečně slyšet? Kdyby ne, tak já když tak přidám. A nebo uberu. Já vás všechny vítám, dobré ráno. Já jsem ráda, že jste se tu takhle hojně sešli. Ani jsem to nečekala popravdě, že vás bude tolik, které takové téma zajímá. Vidět vidíte přes mě, doufám. Já jsem taková maličká, tak snad jo. Tak. Máme se bavit spolu o retorice, neboli umění mluvit. Já ze začátku určitě budu taková mírně roztřesená. Já jsem takový živý příklad toho, jak se na začátku přednášet určitě nemá. Já vám určitě v průběhu řeknu, co a jak. Retorika sama o sobě je strašně široké téma, protože člověku by se mohlo zdát, že obsahuje jenom takový ten prezentační pohled, kdy právě máte tak něco přednášet, nebo kdy máte nějaký proslov, ale není to vůbec pravda. Setkáváme se s tím v běžném životě, v práci i v osobním, protože už jenom to, že spolu navzájem komunikujeme, mluvíme, tak vlastně používáme určité umění mluvit. Vždycky jsou tam zapojeny dva kanály. Jeden kanál je ten takzvaný vysílač, kdy vlastně vy se snažíte předat nějakou informaci a máte zase nějakého přijímače nebo posluchače, který se zase naopak snaží tu vaši informaci snaží nějakým způsobem zachytit. Tam bývá hodně často problém, protože ne vždy to, co my vysíláme, tak ten náš přijímač to přijme. Hodně často se stane to, že my se snažíme něco říct, a ten náš přijímač to přijme špatně. Důvodů může být celá řada, o těch se taky určitě dneska pobavíme. A celkově máme tři pilíře řeči, z kterých je to sestaveno. Jedno je hlas, druhé je artikulace a třetí je dech. A tyhle ty tři složky spolu strašně úzce souvisí a navazují na sebe a my si i dneska trošku zkusíme prakticky ukázat, jakým způsobem na sebe navazují. Já vás potom poprosím o spolupráci, uvidíme, jak se nám to podaří. Tak, teď se trošku pobavíme o těch pilířích. Co se týče hlasu, tak určitě všichni víte, že hlas je odrazem nejenom jakoby našeho duševního stavu, ale i tělesného. A to je právě příklad právě teď mě, protože já mám trému. Přestože jsem zvyklá mluvit, tak stejně tu trému mám. A na mém hlase je to poznat, že je takový mírně roztřesený. Uvidíte, že potom ke konci to už se mnou bude trošku lepší, protože ta tréma už bude taky nižší. A určitě to všichni znáte, kdy prostě musíte něco říct. A teď to se vám valumce, cítíte ty motýly v břiše, nechce se vám moc mluvit, přestože to víte, znáte, to víte, o čem mluvíte. Horší je, když nevíte, o čem mluvíte, což se taky často stává. Hlas celkově se formuje během života. To je strašně takové široké téma, kdy musíme začít už někde v porodnici s dětma, který se projevují hlasově. Oni projevují svoji nelibost a projevují to úplně automaticky. Tím, že vlastně brečí, tak ukazují to, že jim něco chybí v jejich životě. Že jim je zima, že mají stesk po mamince, že mají hlad a dělají to, aniž by nad tím přemýšleli. A ten jejich hlas se nese sám o sobě. Zatímco my, čím jsme starší, tak tím více nám ten hlas formuje tím, že se učíme to, co se nemá říkat, co nás rodiče učí, že je nevhodný říkat. Dokonce i se učíme hrát jakousi roli a postoj. Takže mezi sebou potom mluvíme všichni trošku jako v nějaké roli, kdy se formujeme někam. Jsme děti, jinak reagujeme na rodiče, jinak mluvíme s nima, jiným způsobem mluvíme s kamarádama třeba, jiným způsobem mluvíme s kýmkoliv jiným v našem okolí, záleží, kam se zrovna zaškatulkujeme. A my jako lidi to děláme strašně často. Strašně často se někam šoupeme do nějaké schránky a děláme, že jsme tohle, tohle a tohle. A i podle toho potom mluvíme. Hrajeme role. Hodně často nepřemýšlíme nad tím, co říkáme. Já se s tím setkávám čím dál tím častěji, že i když mají lidé, nejenom když mají pevný text, ale i když se právě baví mezi sebou, tak hodně často nepřemýšlí nad tím, co říkají. Co je vlastně obsah té informace? Což je jeden z bodů, proč vlastně si navzájem nerozumíme.
protože my nepřemýšlíme úplně nad tím, o čem mluvíme, co se snažíme sdělit. Potom říkáme guláš kolem, ale vlastně ta informace nám utíká. A? Teď jsem si skočila. O, hodně jsem si skočila. Tak. A o té vzájemné komunikaci a vlastně o těch omylech právě svědčí i to, že jedna věta může být řečena stokrát jinak. Nejenom v tom, že pokud máme psaný text, tak si trošku pomáháme čárkama, ale i v tom, jaký máme třeba tón hlasu. My dokážeme říct, ahoj, nesu ti dopis, ale můžu to říct všema možnýma tónama a pokaždý to znamená něco jiného. Můžu říct, ahoj, nesu ti dopis, jenom jako informaci. Můžu říct jako, ahoj, nesu ti dopis. Je strašně různých variant, jak jednu větu říct. To si schválně zkuste najít jakoukoliv obyčejnou větu, třeba i základní pozdrav. A zjistíte, že ve chvilce, kdy to řeknete naštvaně, tak to zní jinak. Ve chvilce, kdy to řeknete zamilovaně třeba, tak to zní jinak. A zase ten člověk, který je u vás, ten váš přijímač, tak podle toho, jak vy mu to řeknete, jakým tónem, tak zase může tu věc pochopit úplně jinak. A bývá to hodně často. Já jsem tady teda použila jednu věc s čárkou. Nám se to hodně často stává, protože hraju amatérské divadlo. A hodně často se nám to stává, že ve chvíli, kdy se snažíme učit nějaký texty, tak vždycky na začátku máme takzvané čtené zkoušky, kdy my si, že ten text několikrát přečteme a právě dáme si různý výrazy do různých vět, aby jsme teda věděli, co je vlastně obsahem toho scénáře a jak se v tu danou chvilku máme cítit. A ty čárky jsou tam strašně důležitý, protože to se hodně často setkáte, že ty lidi, kteří takhle dlouhodobě to divadlo třeba hrajou, tak s těma čárkama mají problém. Protože ono v tom textu, ta čárka někde je, ale když to se potom učíme jako celek, tak ty čárky tam vlastně jakoby nepoužíváme, my tam neklesneme tím hlasem. Tady teda ta čárka je docela důležitá, protože je rozdíl mezi tvoje stará pila leží ve sklepě, jakožto nářadí, a mezi tvoje stará pila, myšleno třeba manželka, a teď leží ve sklepě, protože je úplně pod obraz, že jo. Takže fakt je rozdíl zase, jak tu větu přečtete. V celé formě je to jednodušší, no. Tak, artikulace. To je kapitola sama pro sebe, protože to se nám zase skládá z různých částí. Já bych tady byla asi strašně dlouho, kdybych měla o každý té části mluvit. Mohla bych o tom mluvit dlouho. Jedna věc je důraz na jednotlivá slova, protože my zase tím, že máme různé věty, tak většinou se snažíme dávat důraz na to, co je pro nás důležitý. Na to slovo, které by mělo vlastně vystihnout celou tu dobu, co je prostě nejdůležitější z celé té jedné věty. A zase tam, kde ten důraz použijeme, tak tam dáváme, ano, tohle slovo je důležitý. To si ty, jakožto příjemce, pamatuj. Tohle je věc, která se dá krásně nacvičit. Jsou na to všelijaké cvičení, které vám pomůžou naučit se správně dát důraz ve větě. Hodně lidi používají to, že když se učí třeba cizí řeč, tak hodně jazyků má třeba i ve slovech důraz na určitý slabiky, takže díky tomu se to hodně dobře naučí. Kapitola sama pro sebe jsou vady řeči. Určitě je pro vás jakožto posluchače docela nepříjemný, řekněme si to rovnou, když proti vám stojí někdo, kdo mluví a má nějakou vadu řeči. Těch vad je strašně moc. Jsou sykavky, ráčkování, koktání, zadrhávání. To bych tady taky mohla být dlouho, abych pohovořila o všech. Tam je nejdůležitější informace asi ta, že strašně lidi si myslí, že ty vady řeči, že se vlastně řeší jenom u malých dětí, ale ona to není pravda. Ono v současné době se čím dál tím víc lidí, aspoň teda doufám a připadá mi to a je to dobře, se snaží s těma svýma vadama něco dělat. Protože pokud potom pracujete někde, kde ten hlas používáte, kde třeba jste, dejme tomu na personálním, třeba to určitě taky někdo z vás dělá na HR,
a máte potom komunikovat s nějakým kandidátem, tak je opravdu nepříjemný, když prostě tam sedíte a ten člověk, který je vlastně jakoby nad vámi, tak vám tam ráčkuje do ucha třeba. Takže dobrý je si uvědomit, že není ostuda mít tu vadu řeči, ale ostuda je aspoň teda pro dospělého člověka, pokud s tou vadou nic nedělá. Přitom může. Protože samozřejmě na to zase existují odborníci. A pokud už teda s tou vadou řeči nic dělat nechcete, tak je dobrý, a je to taky složitější, se v tom běžném hovoru snažit vyhýbat slovům, která jsou problematická. To znamená, pokud vím, že ráčkuju, tak snažit se záměrně vynechávat slova, kde je hodně výrazný R. Já jsem se třeba setkala i s tím, že jsou lidi, kteří třeba to R jakoby úplně potlačí. Že, než aby ho zaráčkovali, tak ho vlastně z toho slova tak jako vynechají trošku. Dokonce i takovýhle věci. Ale dá se s tím každopádně něco dělat. Takže naráčkování, nasykavky, samozřejmě na to je odborná pomoc, takže není, i pro dospělý člověk není hamba, když zajdu za lékařem a řeknu, hele, chci se toho zbavit a začnu se toho postupně zbavovat. A je to lepší pro všechny. Koktání a zadrhávání je kapitola sama pro sebe. Je to strašně zajímavý, ale určitě jste se setkali s člověkem, který třeba koktá nebo zadrhává. A je zajímavé, že tyhle lidi většinou, pokud mají nějaký text, který je naučený, nebo mají třeba zaspívat písničku, kterou znají, tak v té písničce nebo v tom textu vůbec nekoktají. Já jsem se třeba setkala s oběma variantama. Že jsme měli v divadle pána, který koktal, ale jakmile měl přednést divadelní text, tak do té doby, dokud se jelo podle textu, tak to bylo v pořádku, on nekoktal a mluvil úplně krásně, jako kdyby prostě tu vadu nikdy neměl. A ve chvíli, kdy musel začít improvizovat, tak to bylo v háji. Tak začal koktát. A je to hodně o tom, že právě tahle ta vada, koktání a zadrhávání, tak je spíš jakoby psychického rázu. Je to o tom, že ty lidi znervózní, a jak znervózní, tak začnou koktat. Protože se snaží si v hlavě trošku sformovat ty myšlenky. A buď jsou tam dvě varianty. Buď ta myšlenka je rychlejší než ta jejich řeč, a tím pádem se trošku oni zadrhávají, než to ze sebe vypraví. A nebo naopak tím, že jsou jakoby mimo sebe, je to pro ně nečekaná situace, tak v tu chvilku oni se to snaží postupně si jako promyslet, aha, já bych měl říct tohle, a vlastně to postupně vykoktají. Tak. A třetí takový pilíř je dech. Kdy tedy procházející vzduch nám formuje hlas a tím pádem i artikulaci. Je třeba si uvědomit, že ano, anatomicky nám vzduch jde z plic směrem nahoru, ale my to můžeme ovlivnit i různým typem dýchání, protože i dýchání, který je z břicha, z bránice, kdy my se do toho můžeme opřít a potom ten hlas je úplně jiný. Takže u mě je jiný, jestli tady když stojím a zadýchávám se, a nebo když si stoupnu a ten hlas mi jde z břicha a já dokážu i bez mikrofonu to překřičet až na druhou stranu a ten mikrofon v podstatě nepotřebuju. A já se přiznám, že já ani mikrofony moc ráda nemám, protože mikrofon strašně ten hlas zkresluje. Takže vlastně vy, když mluvím takhle, tak vůbec neslyšíte můj pravý hlas. Zatímco, když ho odložím a začnu mluvit normálně, tak teprve slyšíte, že aha, ona asi mluví trošku jinak, ale to zní trošku jinak. Je to problém mikrofonu, je to problém toho, že my dost často nedokážeme ukřičet větší prostor, protože se nedokážeme správně nadechnout. A ten dech nám na to nestačí. Tak. Že tělo funguje jako autonomní organismus. To je o tom, že my strašně přemýšlíme nad tím, co děláme. A že vlastně to naše tělo funguje samo o sobě a že my vlastně vůbec nepotřebujeme přemýšlet, teď se musím nadechnout, ale že vlastně to dýchání jde samo o sobě. A že my dokážeme poklesnout hlasem, dokážeme přečíst větu, která bude naraz. A nemusíme si s tím dělat žádné starosti. Že to tělo to za nás zvládne. A teď se dostáváme trošku k praktické části. Protože samozřejmě
abych tu dnešní přednášku vedla nějakým směrem a nejenom v takové té obecné rovině, abyste z toho taky něco měli, protože to, co jsem vám já před chvilkou řekla, to si v podstatě všechno můžete načíst v nějaký knížce, projedete internet, tam to všechno vidíte. Ale abych vás tak trošku třeba nakopla se o to víc zajímat, tak jsem si vybrala takový to, kdy jsme nucený něco prezentovat, anebo po nás najednou někdo chce nějaký proslov, třeba na svatbě. To je hodně častý, že řekne ty něco řekni, nebo vyhrajete nějakou soutěž a náhodou to třeba nevíte a někdo po vás chce, abyste si stoupili na to pódium a poděkovali. Tak spíš takový kroky, které si zkusíme třeba i prakticky, co dělat před tím, než budete prezentovat, než budete přednášet, a nebo třeba i než se s někým setkáte a budete s ním chtít mluvit. První docela důležitá část je právě příprava textová. To je věc, na kterou se hodně často zapomíná, je to teda ve chvilce, kdy se připravujete na nějakou přednášku. Není to takový to honem honem. A je to o tom, že právě hodně často mluvíme o něčem, o čem nic nevíme. To znamená o nějakém téma, který kolem nás jenom prošlo a my jsme se ho nepročetli. Takže je dobrý se připravit, zjistit si, o čem vlastně mluvím. Co jsou jednotlivý body toho, o čem mluvím. Abych měl aspoň záchytný, abych věděl, jo, teď mám mluvit o tomhle a znamená to tohle a tohle. Jako je těžký nastudovat si to nějak do hloubky, ale aspoň okrajově. Když vím, že mám ve škole referát, když to tak řeknu, a ten referát je o ničem, tak představit si, o čem je, a aspoň si to trošku, nejenom to, co máte vy v té přednášce, v tom referátu, ale vlastně i to, co je kolem. A je to to samé i v práci. Pokud máte mít nějakou prezentaci toho, jak nám, já nevím, vzrostly výdělky, tak si nastudovat to téma. Takže příprava textová, co je obsah. Pozor na cizí slova a výslovnost. Pokud některým slovům nerozumím, tak si zase zjistit, co znamenají. Zjistit si, jak se vyslovujou, protože nám může přijít, že ano, tohle je anglický slovo, tak to budu číst anglicky a ejhle, ono ne. Pozor si dát na podobná slova a jejich význam, a to se stává hodně často v běžné řeči, že používáme, já jsem tam vypíchala takový ty nejčastější, že používáme efektně a efektivně na místech, kde se to nehodí, protože to má jiný význam, logicky a logisticky, prezence a prezentace, takže na tohle si dát pozor. Pozor na parazitická slovíčka a vycpávky, já tím taky trpím. A myslím si, že tím trpí valná většina populace. Teď máme strašně krásně populární slovíčko jakoby, to se teď používá hodně často a hodně lidí to používá. A ono ve chvíli, kdy používáte jakoby jednou za 10 vět, tak dobrý. Ale ve chvíli, kdy to jsem nedávno viděla, zrovna, už nevím, co to bylo, nějaký pořad v televizi, a tam paní se snažila něco vysvětlit, a to bylo za každým třetím slovem jakoby. Jakoby to dělám takhle, jakoby oni přijdou a jakoby, a je to strašně nepříjemný. Takže ve chvíli, kdy, a ty slova se používají hodně často, když právě rozmýšlíte, co byste řekli, a myslíte si, že je moc dlouho ticho, tak tam radši vrazíte jakoby, jako, hodně často věty začínáme slovem tak začneme, tak vám teď povím. A hodně často používáme nadměrný guláš, to znamená, že se to snažíme všechno okecat, aby to bylo delší, a už nepoužíváme ty fakta, které ty posluchače vlastně zajímají, nebo nějaké pikantnosti, které by je zaujaly. Potom se nám stává, že takhle lidi, co sedí, tak se postupně seberou a buď odchází, ty, co jsou méně slušní, ty, co jsou víc slušní, tak ty teda sedí a holci to teda odtrpí. Ty, co jsou něco mezi, tak hodně často vytáhnou mobily, počítače a začnou si teda dělat něco svýho, protože to vlastně vůbec nezajímá. To, co si tam ten přednášící, ten člověk si to plácá ty játra. Tak, teď se dostáváme k trošku praktičtější části. A to je příprava před tím, než vůbec mluvíme. Protože říkala jsem, že se to skládá hodně z hlasu, artikulace, z dechu, vůbec to, co se snažíme říct. Tohle je třeba dobrý si dělat i v běžném životě, nemusíte jenom, když budete něco přednášet. První věc, která jsou hlasivky. My vlastně, aby jsme vůbec mohli mluvit,
tak bychom si měli připravit hlasivky. Je to strašně důležitý, protože potom se nám ráno stává, že jsme takový krásně vyspalí, to tělo je celý uvolněný a my najednou, kdy máme i ty hlasivky celý povolený, tak zařeveme, Karle, udělej mi kafe! Udělejte to takhle párkrát a za pár dní o ty hlasivky úspěšně přijdete. Protože jak je to tělo takový rozvolněný, tak je dobrý, tak jak ho pomalu rozpohybujete, tak rozpohybovávat i ty hlasivky. Já si to cucnu a hned vám ukážu jak. Na hlasivky máme strašně jednoduché cvičení, kdy, když si takhle sáhnete sem a když mluvíte, tak cítíte, jak vám to tady tak krásně vrní. A ráno, když se probudíte, tak si zkuste párkrát udělat takových pár slovíček, zkuste jenom zvuky, stačí jenom ho, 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 nebo jako stupnici, ho, ho, ho. Zkuste si to i teď, šáhněte si sem a zkuste od nejnižší po nejvyšší. Tak, raz, dva, tři, ho, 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 ho. Cítíte to tam, jak se vám to tam tak pěkně to, jak vám to tam tak pěkně se rozbrní. Stačí si to takhle udělat ráno 10krát a uvidíte, že ty hlasivky budou trošku připravený a budete moc mnohem, mnohem líp mluvit a předtím, než zařvete Karle, povej mi to kafe, tak už ty hlasivky na to budou připravený a už vám to krásně půjde a potom celý den se vám bude krásně mluvit. Takže stačí takhle krásně si jenom dát stupnici nahoru, dolů a máte připravený hlasivky, aspoň částečně. Další, co je nutné si připravit, mluvidlo, protože když máme připravený hlasivky, tak kromě toho, že nám tady tak krásně bručí, tak je fajn je připravit i co se týče právě hlasitosti a rezonance. A na to je taky krásné cvičení. A to stačí si udělat z pusy takový trichtýřek a jenom zkoušet zase takový jednoduchý slabiky, třeba hou, hou, zkuste si to taky. Hou, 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 nebo třeba pou, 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 jo a slyšíte to, že zpátky se vám vlastně odráží strašně, strašně hezky ten zvuk, že nemusíte tolik ty hlasivky namáhat, ale že vlastně dokážete ten vzduch protlačit a dokážete tím, že si uděláte ten trichtýřek, tak dokážete krásně komunikovat a potom ten hlas není celý den jako já jsem takhle jako šla, jo, a víš, viděla jsem to tam. Ale dokážete vlastně mluvit krásně na hlas, tak jak byste měli. Dokážete to i různě regulovat, protože tu kapacitu máte. Takže to je druhá část, kterou si můžete zkoušet. Takže kromě tak můžete ještě hou, hou, jako mašinka, pou, mou. Na to se to krásně zkouší. Rozdýchání. Taky důležitá věc. Já jsem mluvila už o dechu, že nám vychází z různých částí těla. A vy si teď můžete i zkusit, že je strašně rozdíl. Když si všichni sednete opravdu střímeně, narovnejte záda, neopírejte se, fakt narovnejte se rovně. Tak, záda. Klidně si zavřete oči, kdo chcete, a zkuste si zadýchat. Fakt hezky zhluboka. Klidně můžete pusou nádech, nosem výdech. Tak by to i správně mělo být. Tak, a dýchá se vám určitým způsobem. A teď si zkuste udělat pohodlí. A fakt si všichni sedněte tak, abyste fakt byli klidně i neslušně, natáhněte si klidně nohy pod židli, prostě fakt si sedněte tak, jak je vám to pohodlný. A teď si zkuste to samé dýchání. Zase zkuste si to prodýchat. Ale zkuste si všimne, že dýchá úplně jinak ve chvilce, kdy je napružený, sedí tak jako rovně a musí, a ve chvilce, kdy má fakt ten klid a může si to rozdýchat, jak chce. Je dobrý zkoušet si to rozdýchávat zase v různých polohách
A hodně vám k tomu třeba i pomůže to, když si třeba začnete říkat i nějaký slabiky. Jo, když prostě si třeba i můžete předklonit dopředu, můžete si opřít hlavu o židlice před váma a ve chvilce, kdy tam takhle sedím a dělám si brum, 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 brum. Pak si fakt sednout rovně a udělat si brum, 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 brum. Je to strašně, strašně legrační, ale vlastně nakonec zjistíte, že vám to pomůže a že potom ten den máte fakt jako i hlasově mnohem lepší. Takže pak máme rozmluvení. Rozmluvení je strašně důležitá věc. Někdy máme víc času, někdy máme méně času. A samozřejmě rozmluvení jsou různé jazykolamy, zase různý povídání, o tom bych mohla na dlouho. Ale takové jedno herecké slovíčko, které vám vlastně pomůže rozpohybovat válnou část těch mluvidel, je slovo ouvex. Ouvex. Zkuste si to taky. Ouvex. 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 A vidíte, který ty svaly vám tam vlastně krásně se rozpohybujou. A když si to řeknete 10krát ráno, tak zase máte krásně rozmluvenou tu pusu a zase vám to krásně jde. Uklidnění se. To je právě důležitý před těma přednáškama. A jde to strašně těžko, to je to, jak jsem mluvila o té trémě, co jsem měla na začátku a kterou už vlastně teď tolik nemám. A je to o tom, že byste si měli správně před každým nějakým prezentováním nebo přednáškou na chvilku sednout někam do klidu a snažit se opravdu chodit do té pohody, aby se vám potom líp přednášelo, abyste se právě té trémy v vozovkách zbavili. Nebo je to i třeba před pracovním pohovorem. To jsem zapomněla říct, že pracovní pohovor je sám o sobě taková kapitola, kdy my můžeme strašně zapůsobit tím, jak mluvíme, jaký je právě ten náš stav. Takže je dobrý se uklidnit. Zase jsou na to všechny možné cvičení, je jich strašná spousta. My si tu třeba můžeme zkoušet jenom zabručení takový známý dvojice písmenek a to OM. Takže když si zavřete oči a všichni pronesete OM, OM, je to jak nějaká buddhistická meditace, ale fakt to pomáhá. Zkuste si to, zavřete si oči a zkuste si zabrumlat OM, OM, OM. A když to takhle uděláte nějakou chvilku před, nebo můžete použít jakoukoliv jinou hlášku, která vám pomůže, to si časem můžete najít. Někdo třeba má takzvaný IAO, kdy prostě sedí a představuje si u toho, kdy si říká I a teď tam vidím červenou barvu. To zase záleží na tom, jakou máte představivost. Takže u I červená, potom třeba modrá, bílá. Každý si dokážete najít něco, co vás uklidní. Někomu stačí teda si dát jenom mirovinku, cigáro a kafe. Někomu bohužel tohle nestačí, tak je zase dobrý si najít nějakou takovouhle krátkou relaxační techniku předtím, než začnete mluvit. Všechno to nevyřeší, ale aspoň trošku to pomůže. Tak, pohybová příprava. O tom taky můžu mluvit dlouho a hodně se s tím setkávám. Ne přešlapování nadměrných gestům. To hodně často vidíte, že lidi hodně tak jako běhají z konce na konec a teď vám to tak jako přednáší, protože je to uklidňuje ten jejich pohyb. Když už nepřešlapujou, hodně u učitelů to bývá. Ne, že bych se chtěla dotknout učitelů, ale u těch to bývá hodně často, že takhle jako přešlapujou. Takže jsem tam. A u učitelů je teda taky i trošku problém s tím, že ve chvíli, když učí hodně dlouho, tak hodně často ztrácejí právě to, že by rozuměli tomu, co říkají. Oni to chápou, rozumí tomu, ale mají ten hlas strašně monotónní. Protože oni už mají naučený to, že říkají, jo, a ten se narodil tehdy a tehdy, a umřel tehdy a tehdy, a už nemají ten zápal do toho. Hodně často to tak bývá. Takže ne přešlapování, ne nadměrným gestům. Protože se taky stává, že hodně často takhle házíme ty gesta, když se snažíme něco vysvětlit. Hodně často vidíte, že třeba v televizích mají univerzální gesto, když povídají třeba, já nevím, počasí nebo tak. Tak já to teď asi úplně neudělám, ale oni si složí ruce a používají jenom jemný gesta. To znamená, oni se složí asi tak. No, takhle, do takovýhle mističky a pak už jenom...
povídají a různě přehazujou. Takže to je takový univerzální gesto, že nevím-li co s rukama, nemám zrovna propisku, tak je dobrý si ty ruce spíš jako složit k sobě a snažit se tak jako tak. Takže se tak jako jenom mírný gesta. Ale je pravda, že zase občas jsou poslovy, kdy se vám ty gesta hodí. Ha, nějaká zrada. A kdy se vám ty gesta hodí, ono strašně totiž záleží na tom, co se zrovna snažíte vyjádřit. Já vždycky používám takový příklad Hitlerovy proslovy. Já se ho jako nebudu nějak zastávat nebo tak něco, ale když si vezmete, jeho síla byla v tom, že on byl skvělý řečník. A on dokázal kromě obsahu, který vlastně říkal, tak dokázal i ty lidi jakoby podnítit k tomu, aby teda tím jeho myšlenkám věřili. A on používal strašně silný gesta, že on stál takhle u toho pultíku a prostě dokázal to tam pořádně vyburcovat ty lidi, a jak tím tónem toho hlasu, tak i těma gestama. Tak tam se to třeba hodilo, když se snažíte na nějaký demonstraci, máte říct ano, my to chceme takhle, tak ten rázný pohyb v tu chvilku pomáhá tomu, co říkáte. To samé je i ruce v kapsách, protože úplně nejhorší je, já teda nemám kapsy, ale když někdo stojí, přednáší a má takhle ty ruce v těch kapsách a tak ještě se takhle u toho ideálně kymácí, tak to je asi to nejhorší, co může být. Ruce v kapsách dobrý, ale je to ve chvilce, kdy jak téma, o kterém mluvíte, tak třeba vaše oblečení, které je, dejme tomu, ležérní, tak tomu odpovídá. Tak to chvilku si tu ruku do té kapsy tak jako lehce můžu dát a můžu povídat, ale rozhodně ne ve chvilce, kdy mám na sobě oblek sako, bavím se o něčem strašně důležitým a vážným a teď mám ty ruce v těch kapsách. Už mi asi skončí čas, co? Dobrý, tak to jste ještě dobře, tak to už vás budu otravovat už jenom chvilkou, nebojte. A potom samozřejmě říci, že teda jdu na to, budu něco povídat. Tak. Pokud máte jenom pár minut na přípravu, to znamená, to je právě ve chvilce, kdy opravdu pro vás chce někdo nějaký nečekaný proslov, nebo honem honem něco odprezentovat, kdy jste to prostě opravdu nečekali a teď vy se s tím máte poprat. Tak aby ta informace vůbec měla nějakou cenu. Tak první věc, co je, si v hlavě sesumarizovat, o čem vlastně chcete mluvit. Chci-li popřát nevěstě a ženichovi jejich šťastný a budoucí život, musím si to v té hlavě trošku srovnat, protože potom plácám pátý přes devátý a vlastně nevím úplně, o čem mluvím. Takže snažit se trošku si srovnat, aha, já chci mluvit o tom a o tom. Snažte se předtím řádně rozdýchat a uklidnit. Klidně si udělat, co jsme tady dělali, tohle ty maličkatý cvičení, tak na takový nějaký základní úrovni. Snažit se opravdu, abyste si ty hlasivky uvolnili. Pokud to jde, rozmluvit se a rozhýbat se a rozhýbat i ty mluvidla. Zase záleží, samozřejmě je to blbý, pokud sedím u stolu, kde je strašně hostů a oni na mě vybavnou, tak a teď něco řekni, tak mi zbývá asi tak vteřina, než se postavím. Tak to si zvládnu sotva se sumarizovat. Na to, že bych potom jako se nějak rozmluvila, ale pokud na to máte, že vám řeknou, jo, dneska jste na soutěži, vy jste vyhráli, ty jsi vyhrál a budeš muset něco říct a já na to mám teď asi tak 4 hodiny, abych si rozmyslel, o čem budu mluvit, tak je dobrý i tohleto, rozmluvit se, rozdýchat se. Ono to přijde člověku jako zbytečnost. Ale potom zjistíte, že ten člověk, co mluví, za první řekne strašný guláš, a za další mluví takzvaně nekulturně, protože kulturní mluva neznamená to, že mluvím spisovně. Ale kulturní mluva znamená to, že nepolikám konce třeba slov. Protože potom, když se snažíte něco říct a jedete jako koumat, což jsem já hodně často, že jdu ta, a ještě k tomu polikáte konce, takže místo toho, abyste řekli děkuji dámy a pánové, tak řekne děkuji dámy a pánové, tak to zní fakt blbě. A za toho blbce jste ale vy. To je na tom to nejhorší. Takže pokud to jde, takže se rozmluvit, rozhýbat mluvidla a pak můžete jít na to. A to jsem to krásně stihla. Tak já vám děkuji, že jste tu vydrželi, že v podstatě ani nikdo neutíkal. Já si vždycky nejvíc bojím, že právě lidi začnou utíkat, že je to přestane bavit, anebo právě si začnou něco dělat pro sebe. Zeptám se, jestli máte někdo nějaké dotazy.
Každopádně, pokud byste se chtěli dozvědět o retorice víc, nebo pokud byste chtěli nějakým způsobem třeba se i naučit líp mluvit, tak mám dokonce i kurzy, na kterých se tohle učíme prakticky. Nejsou to takový ten guláš na začátku, ale opravdu se učíte správně mluvit, správně dýchat. Je to to, co jsem říkal, že je na několik hodin, tak to se dá naučit v těch kurzech, takže klidně si můžeme potom předat třeba kontakty. A teď ty dotazy. Jestli někdo máte něco? Bezotazová přednáška, to znamená, že jsem buď mluvila tak strašně dobře, nebo tak strašně špatně a nudně. Tak já bych se zeptal, když na firemní akci třeba pijeme do rána, a potom vypasuju první přednášku, tak jestli je nějaký fígl na ty hlasivky? Protože jsou těžce vyřvaný, co? Určitě je na to fígl. První věc je vůbec ta, jakoby, ty hlasivky se snaží trošku uklidnit. To znamená, někdy je lepší mlčet nějakou chvilku a fakt je nechat trošku zrelaxovat, aby měli poprvé třeba hodinku na to, aby se trošku zvládli stáhnout. Já předpokládám, že to není, že to táhnete až do rána a pak hned jdete mluvit. No, to, tak to jako není, tak si dám takovou hodinku. No, tak to je právě dobrý, zkusit pak tu hodinku i třeba je trošku prolejvat, protože že ono nám to souvisí i s tím krkem, ne tím chlastem, ale vodou nebo něčím takovýmhle. Ideálně ne sladkým, protože to sladký vám to asi strašně slepuje. Takže první věc je zkusit jako prolejvat, trošku je nechat uklidnit a pak si zkoušet fakt to, co jsme dělali tady. Takže opravdu snažit se trošku rozeznít. Jo, ale až ke konci té hodinky, až pak jako těsně předtím, třeba 10 minut předtím, než máte jít na věc. No. Děkuju. Jo, není za co. Ono, jako tím, tady je určitě spousta, to je taková jako nejčastější, nejrychlejší. Ještě nějaký dotaz? Není? Ano? Když je naopak někdo moc ukecaný a hlučnej, já se s tím taky něco dělat. Dá, to jsem přesně já totiž. Je to strašně na tom člověku. Vy jako okolí samozřejmě na tom asi nic neuděláte, kromě toho, že mu řeknete, ty mlč. Ale... Ano, tak já taky. A tam je hodně dobrý, že to uvědomujete. To je fajn. Já třeba vždycky tvrdím, že to je díky tomu, že odmala žiju ve městě a že když člověk šel tak jako s nějakým kamarádem a chtěl si s ním popovídat na ulici, tak teda na tom hlase přidal. A potom já teda strašně řvu všeobecně a strašně mluvím. A je dobrý si to jako fakt uvědomit v té hlavě a říct si, aha, já teď vlastně říkám strašně věcí kolem, který bych ani říkat nemusel. A právě uvědomit si, jako, co je základ toho, co vlastně chcete říct tomu naproti. Jestli mu chcete říct ten guláš, jakože ano, na chatě to bylo strašně fajn, protože tam byly 4 zelené stromy a já nevím co. A nebo jestli prostě mu chcete jenom sdělit, ano, byl jsem na chatě. Takže dá se s tím něco dělat, určitě dá se to jako zredukovat a dá si právě si uvědomit, co je v té větě důležité a co ne. My to právě třeba, to je zase věc, co se dělá na takových kurzech, že se vás vlastně naučí v tom textu najít ty důležité věci. A odbourají vám ty slova kolem. No. Je to hodně častý, říkám, já to mám taky. Se snažím sdělit strašně informací a potom právě jedu jako kulomet. A mluvím hodně nahlas, aby mě všichni slyšeli. A já vždycky tvrdím, ano, jsem malá, tak když nejsem vidět, musím být aspoň slyšet. Takže tak. Jo. Protože já jsem fakt hodně hlučná. Takhle to není poznat, ale jako normálně jo. Takže tak. Ještě nějaký dotaz? Není? Tak já vám moc děkuju. Doufám, že si to dneska hezky užijete a že se zase uvidíme třeba příští rok. Díky.